Tohle je první známá reklama. Ručně vyrobený papyrus v Egyptě 3000 let před naším letopočtem vypráví příběh prodavače látek jménem Habu a jeho ztraceného otroka Šema. Habu tvrdil, že dá kus zlata komukoliv, kdo Šema najde a vrátí ho do jeho obchodu, kde se tkají nejkrásnější látky na míru každému. Tímto rafinovaným způsobem jednoduše přitahoval pozornost a zároveň dělal reklamu svému obchodu. V průběhu let se reklama dál vyvíjela, třeba s vynálezem tisku. Tato plaketa láká zákazníky do obchodu s jehlami rodiny Liu z období dynastie Sung v Číně, tedy někdy mezi lety 960 až 1280. Za celou několika tisíciletou historii se ale reklama nezměnila tolik, jako v jednom jediném roce 1994. V tomto roce totiž spatřili světlo světa takzvané soubory cookies na tehdy ještě velmi mladém internetu. You can now glimpse the future with nothing more than a modem, a phone line, and a few dollars a month. A lot of people just getting on to the internet. Internet is a lot of people use it and communicate. To je doba 2 roky předtím, než vůbec vznikl prohlížeč Internet Explorer a rok před vznikem webu Amazon.com. Na internetu se tehdy nacházelo jen zhruba 10 000 webových stránek. Úplně prvním použitím souborů cookies v roce 94 byla kontrola, zda návštěvníci webových stránek společnosti Netscape již stránky někdy v minulosti navštívili. Uživatelům se do počítače stáhl malý datový soubor a když potom otevřeli stránky znovu, tak podle tohoto souboru web poznal, že zde již jednou byli. Tomuto souboru se říká právě cookie. Cookies dnes fungují vlastně úplně stejně, nicméně už neuchovávají jednu informaci, ale řádově až 10 000. Hodně zjednodušeně, cookies pomáhají rozeznávat virtuální identitu člověka za počítačem. Stránka mu přiřadí unikátní kód a když se později na stránku vrátí, tak podle kódu web pozná, že je to znovu on. Nemusí se tak například znovu přihlašovat na sociálních sítích pokaždé, když je otevře. E-shopy si budou pamatovat, co si naposledy uložil do košíku a pořád to v něm bude mít, nebo pokud si na stránce třeba přečetl nějaké články, tak mu příště nabídne ty, které ještě nečetl. Jinými slovy, funkce souborů cookies mohou být velice užitečné pro normální používání internetu. Na druhou stranu ale tímto způsobem dáváme provozovatelům stránek dost informací o tom, co vlastně na internetu děláme, z čehož jde následně sestavit až znepokojivě přesný obrázek o nás, našich zálibách, práci nebo životě. Ten e-shop, který si pamatuje, co jsme měli v košíku, naší identitě přiřadil, že máme děti, pokud jsme koupili nějaké dětské produkty. Ví také, kolik zhruba nám je let, nebo třeba jaký je náš rodinný stav. Tohle všechno je o nás známo, jednoduše na základě celé řady dat, které dobrovolně dáváme k dispozici. Svou funkcí tak cookies navždy změnily podobu reklamy. Já mám nejradši tuhle. Rozpočty televizních reklam se začaly snižovat a reklamy na internetu naopak zvyšovat. Díky cookies se může jakákoliv reklama na internetu teoreticky zobrazovat převážně těm lidem, u kterých je nejpravděpodobnější, že si produkt nebo službu z reklamy koupí, což určují právě data z cookies a jakým způsobem to určují, se dělí do 4 hlavních skupin. Reklamy podle demografických údajů mají to nejhrubší cílení na základě nejmenšího množství dat. Je založeno na údajích o čase a prostředí, jako je datum, denní doba, zeměpisná poloha, jaký používáte prohlížeč, telefon a další atributy. Což zjednodušeně určuje, aby se třeba lidem v Číně nezobrazovaly reklamy v češtině. Kontextové zaměření využívá reklamy umístěné podle kontextu obsahu, vedle kterého se zobrazují. Takže když třeba na webu novinky.cz najdeme článek o kryptoměnách, tak kontextová reklama, která se mi u článku zobrazuje, je na nákup kryptoměn. Tak to jednoduché to je. Další varianta je takzvaný remarketing, nebo také někdy retargeting. To je výraz pro reklamu, která na vás cílí opětovně, tedy nabízí vám zboží třeba z e-shopů, na kterých jste už byli. Většina lidí, dokonce podle některých údajů až 97%, si na e-shopech totiž nic nekoupí, když ty stránky otevřou. To v praxi znamená, že třeba tady v tomhle rámečku u článku na webu Wired mám reklamu na měřiče kvality vzduchu a ani nemusím moc přemýšlet nad tím proč. Před nějakou dobou jsem dělal video o vydýchaném vzduchu v místnosti a kvůli němu jsem si takový měřič na tomto e-shopu kupoval. Což můžeme jasně potvrdit, protože inzerenti mají povinnost vám sdělit, na základě jakých dat na vás jakoukoliv reklamu cílí. Tady je uveden důvod, že jsem na webu inzerenta už jednou byl.
Nakonec, prediktivní reklamy jsou nejmodernější cílení, které kromě vytvoření vaší virtuální identity zahrnuje i profil toho, co budete pravděpodobně dělat v budoucnu. Ten může vycházet z demografických, psychografických a sociografických údajů, pomocí kterých odhaduje, co vás vlastně zajímá a co si pravděpodobně koupíte. To vyžaduje největší množství dat ze všech typů reklam a také velmi přesnou identifikaci. Takový profil dokáží dát dohromady už pokročilé algoritmy strojového učení, které jsou často drahé, pomalé a nevždy fungují tak přesně, jak by si inzerenti přáli. Když se to ale podaří, tak s trochou nadsázky dostanete reklamu na boty přesně v ten den, kdy jste na těch svých našli díru. Tyto všechny vrstvy pak jde využít buď samostatně nebo dohromady, tedy nejdřív se určí vaše poloha, čas a tak dál, což znamená, že budete mít reklamu česky relevantní pro Česko. Pak se určí kontext, takže pokud jste na nějakém zájmovém webu, tak jaké zájmy se s ním překrývají. No a vaše vlastní data, vaše virtuální identita, pak určí, jaké z těchto zájmů jsou vám blízké. Tím algoritmus zúží výběr na několik relevantních reklam a proběhne takzvaná aukce, tedy určí se, která reklama je cennější. Ceny těchto reklam se pak liší podle platformy, přes kterou ta reklama běží. Data k tomu existují a nejvíc se vyplatí inzerovat na Twitteru, kde je reklama nejenom levná, ale dokonce na ní hodně lidí kliká. Naopak nejdražší reklama za oslovení tisícovky lidí je přes vyhledávání Google. To vypadá konkrétně tak, že když cokoliv vyhledáváte, tak si inzerenti zaplatili, aby se u těchto klíčových slov zobrazovaly jejich weby jako první a je to označené jako reklama. Google Display Ads naopak vychází podstatně levněji a je to také přesně ten typ reklamy, kterou vídáme v podstatě po celém internetu, třeba i tady na YouTube. Dokonce přímo před mými videi se zobrazuje reklama, která pochází pravděpodobně z Ruska a přitom se nikomu v Rusku neukazuje, protože je cílená jen na lidi z České republiky. Jo a taky je to podvod. Je to konkrétně reklama na investice do společnosti ČEZ. Skupina ČEZ má 27 659 zaměstnanců. 70% společnosti vlastní český stát. Nový projekt je tedy jedinečný a bezpečný. Namluvil ji robot a občas si plete název firmy. CZ Aktiv je pro vás další pasivní příjem. Jedná se o příležitost vydělat si 62 tisíc až 140 tisíc českých korun měsíčně. A má vás to jednoduše nalákat na stránky, kde vyplníte svoje bankovní údaje. No a pak zjistíte, že máte na účtě nulu. Což nedělejte nikdy, pokud ty stránky fakt neznáte. Protože tihle podvodníci poslední dobou lákají své oběti přes reklamu čím dál častěji. Přímo ČEZ potvrdil, že je to podvod a jenom využívá jejich jméno. A dokonce v té reklamě je vymyšlené vyjádření skutečného manažera ČEZu. Jako podvod to funguje tak, že někdo někde na YouTube založil kanál, nahrál na něj toto video a platí YouTube, respektive Google, aby se to video zobrazovalo před přehráním videí v Česku, protože se snaží podvést lidi, kteří znají ČEZ. A on ten kanál jde dokonce najít a já jsem ho taky našel. Kromě podvodných reklam vydávajících se za ČEZ, jsou tady reklamy na Teslu, Amazon, Pfizer a další. Tím pádem z tohoto kanálu chodí podvodné reklamy do různých zemí, které všechny fungují stejným způsobem. Taky využívají cookies pro zobrazování, ale místo toho, aby to pro vás bylo aspoň nějakým přínosem, tak ta reklama na vás cílí, aby vás mohla podvést. A teď otázka za milion. Kolik korun dostane průměrný český youtuber za to, že se vám před videem zobrazí reklama? Podle dat, která můžu i sám ověřit, se průměr v Česku pohybuje okolo 0,05 koruny za jedno přehrání. To je částka už po tom, co si pro sebe YouTube nechá 45% té celkové částky za reklamu. Nicméně, částka se různě mění, protože každá reklama má jinou hodnotu. Jejich cena je různá podle zaměření, produktu, typu publika, ale taky podle země. Reklamy třeba v Německu mají téměř dvojnásobně vyšší hodnotu než v Česku a kanály, které tvoří videa o investování, mají zpravidla vyšší příjem z reklamy než třeba ty o kočkách. Navíc se taky může stát, že se reklamy u videa nezobrazují vůbec. YouTube má právo komukoliv nedat z reklamy nic, pokud usoudí, že obsah z videa není pro reklamy vhodný. Většinou jde o nějaký šokující obsah nebo něco takového. Jindy ale tím sítem neprojde i obyčejné edukativní video, kde autor zmiňuje šokující věci v nějakém informativním kontextu. To se děje zase mně. Naštěstí ale tenhle typ reklamy není v případě online tvůrců ta jediná možnost. Proto třeba tohle video podpořili Flash News. Jde vlastně o úplně stejně zacílenou reklamu a o stejný princip, jen místo toho, aby tu reklamu zhodnotil algoritmus, tak to udělala moje hlava.
Flash News je jednoduše platforma a aplikace, která funguje jako agregátor vámi vybraných informací. Je to trochu paradox, že i když má v názvu News, tak ji v podstatě vůbec nemusíte používat pro zpravodajství. Já sám ji mám v mobilu a mám tam pohromadě věci jako technologické novinky, Apple, Android nebo Twitter účet NASA. A trochu mi taky zjednodušuje přehled o dění to, že mi háže notifikace, pokud se stane něco důležitého. No a já jsem naznal, že to je určitě lepší typ spolupráce, než vám třeba ukazovat mobilní hry s mikrotransakcemi a říkat vám, ať si kupujete lootboxy. Takhle vlastně chci jakoukoliv spoluprácí podporovat myšlenku tohoto kanálu, tedy informovanost. Jinak princip té reklamy je stejný, místo toho, aby YouTube automaticky vložilo nějakou reklamu do videa, tak jsem ji tam vlastně ručně vložil já. Sponzoring je tak vlastně kombinace reklamy a podpory nějaké tvorby nebo výroby. Tedy výměnou za svůj finanční dar dostává sponzor právě třeba prostor pro prezentaci své značky. Nejčastěji se sponzoringem setkáváme ve sportu, kde se reklamní plochou může stát prakticky cokoliv, od oblečení až po samotné hřiště. Většina sportovních momentů, které se zapsaly do historie, mají někde v pozadí své sponzory. Třeba na této slavné fotografii basketbalové legendy Michaela Jordana mi vždy přišlo jako hrozná škoda, že jí trochu hyzdí reklama na pití Gatorade. Jenže kdyby tam nebyla, tak by byl v důsledku každý lístek na tento zápas dražší. Sponzoři totiž přináší sportovním klubům důležité výdělky a sportem to nekončí. Sponzoring můžeme najít třeba i ve filmu, kde sponzoři dodávají své produkty, takže za ně filmaři nemusí platit a ty jsou pak výměnou ve filmu vidět. Nebo jednoduše platí za ukázání značky. Příchod internetu ale sponzoring na rozdíl od reklam příliš neovlivnil. Funguje zde hodně podobně jako kdekoliv jinde. A protože jsem před chvílí říkal, že 45% z reklamy na YouTube si nechává právě Google, tak se sponzoring dokonce stal v podstatě hlavním příjmem za tvorbu videí na tomto serveru. A to z jednoho prostého důvodu. Veškeré podmínky si tvůrci samostatně domlouvají přímo u zdroje, obchází tak to automatické zprostředkování cílené reklamy a nemusí tím pádem ani odevzdávat část její ceny. Jak to ale funguje do detailu, je hodně individuální věc, ve které hraje roli celá řada faktorů. Detailněji se na to podíváme zase třeba jindy. Já jsem Jirka, tohle je můj kanál, na kterém vysvětluju věci. Pokud vás podobná témata zajímají, budu moc rád, když dáte tomuto kanálu odběr a já se na vás budu těšit zase u příštího videa. A jako vždy, všechny videa najdete jak tady na YouTube, tak i na MOL TV, kde vychází s krátkým předstihem.